Za několik okamžiků začne tady v divadle v Jablonci nad Nisou další pokračování pořadu Možná přijde i kouzelník. Protože do začátku představení máme ještě chvíli času, vypravil jsem se za lidmi, bez nichž by se takováto akce vůbec nedala uskutečnit. No a tady už máme pohromadě celou osádku přenosového vozu, včetně vedoucího Lubomíra Fajta. Řekněte mi, jak jste připraveni na dnešní přenos? No, vzhledem k mírnému stoupání bude dost složitý, ale myslím, že to zvládneme. Řekněte mi jednu věc. Tady kolem vidíme samou nejmodernější techniku. Jaká úloha vůbec zůstává na lidech? Dost podstatná. O tom svědčí i dnešní náš přenos. Ten by se bez silného kolektivu nedal realizovat. Konečně uvidíte sami. Přenos začíná. Mládenci? Ano. No, co zbývá dodat? Snad jen to, že když se sejde parta opravdových chlapů, kteří se nebojí vzít do ruky i takovouhle techniku, tak se dílo určitě podaří. Dobrý večer, vážení přátelé, vítám vás tentokrát v divadle v Jablonci nad Nisou. Začíná 12. pokračování pořadu, možná přijde kouzelník. Začíná 12. pokračování pořadu, možná přijde kouzelník. Tady je to v pořádku. Co? Tady je to v naprostém pořádku. Dobrý. Tak. Začíná 12. pokračování pořadu, možná přijde kouzelník. Co jste, já se špatně slyším, nebo co? Tak zavolejte někoho o toho. Je tam někdo o toho, prosím vás, nebo co s ním je zase? Na tohle je nejlepší jamník. Tak zavolejte, no. Zavolejte jamníka, nebo... Jamník! Jamník! Dobrý den, pane jamník, prosím vás, jestli byste se na to nepodíval, já se v tom nevyznám, nějaká technická. Jedna. Ten mikrofon je v pořádku. Děkuji vám, pane Jamník. Nezlobte se, že takhle jsme to maličké foupa, jak se říká, že? Tak já si to dám takhle malinko. Začíná 12. pokračování pořadu, možná... No, není to v pořádku. Tak si něco udělejte. Jedna. V tomto ale nebude, ten je v pořádku. Jo. No jo, tak to asi bude. Pořádku tohle. No, takže začíná 12. pokračování pořadu. To je zvláštní, já se slyším.
Já mluvím přerušeně. Já nevím... To je normální. Já hýkám jak nějaký blázen, nebo... To nebude mikrofonem. Tak prosím vás, tak... Jamník 1, Jamník 2. Jak mě slyšíte? Dobře, konec. Děkuju. Děkuju moc krát, pane Jamník. Tak jak vy to děláte, vy jste taky všude, co? To je normální. Jo? Mladenci, já jsem asi přetaženej. Já vidím dvojmo. Nepopravdu, já musím k očaři. To není možné, já vidím dva jamníky. Já začínám vidět stereo. A prosím vás, nejamníkujte nám tady. Nemusel vypadat včera. No je. Přátelé, tak tady. Takže tady mikrofon je odstraněn, porucha může začít. Co to povídám? Porucha je odstraněna, mikrofon může... No. Začínáme, přátelé. No. No, teď mi kvůli vám vypadlo jméno zpěvačky, které má přijít na scénu. Takové, tak mi pomocte, typicky české jméno, to je typicky české jméno. Děkuju vám teda, děkuju, no. No tak, tak já nevím, tak něco jako, no to bych nepovolil, to ne, ale... No tak takové typicky české jméno, no tak... Jo, no. Procházková. A prosím vás, no, honem. Zuzana. Ale prosto, Zuzana, proda. No tak mi pomocte vy tady, no, první řadě. Halířová, to je blbovina, no, to je hezký. Já jsem neviděl tohleto. No nebo vy, řekněte něco, no, jméno. Jaká? Landová. Počkejte, ne, taky ne Landová. Přijďte potom za mnou, jo? Mladenci, to není normální. Já nejenže vidím dvojmo, já i dvojmo slyším. Já musím ušařit. No to mi ještě scházelo tohle. Šaško. Pojď má raný. Volal mě někdo? Kdyby mě... Kdyby něco, tak jsem u baletek. Mám tam rozdělenou nějakou práci.
Ty šmajdek právě zboží, když ho tam z vozu právě složí. Rychle na věž, nesku na nároží, zejtra bude prodaný. Žádný počká. Chtěl bys najít úspěch, ten svůj Eden, vlak tam chytneš, ale za život jen jeden. Ten vlak ti právě jede, na co tady váháš dál? Tak proč si tu stěžuješ, jaký máš kříž? Nechtej se, čí to je, přece to víš. Jen sníš. Dnes, anebo nikdy, hned, anebo nikdy, teď, anebo nikdy, víc. Dnes, hned, anebo nikdy, teď, anebo nikdy, víc. Hezké to bylo. Pěkné, Martičko, takové rytmické, jako jeden muž. Mám radost. Tak šup, odchod. No, tak koho tam máme dál? Dalibora. Jandu. Tak koho, Dalibora nebo Jandu? Jandu. Dalibora. No, tak když se nemůžete dohodnout, tak jsem pošlete oba. Jako malí kluci, opravdu. Dalibor! Na krku ne.
dobrý, to byl starý dobrý trik, ale pořád zabírá. Málem jsem naletěl, dobrý fórek, dobrý chlapci. Jaký fór? Ale. Co, jaký vtip? Ale no tak mládenci. Přátelé, já s vámi nyní budu hrát takovou otevřenou hru. Já myslím, že každý z vás ví, že to nemáme dva jandy, to je nesmysl, kde by se vzali, že jo? To je takový starý, osvědčený trik a já se vám ho tady nyní pokusím vysvětlit. My si jeviště rozdělíme na dvě poloviny pomyslnou čarou, ano? Jedna polovina takhle, jo, to je čára, tady jedna půlka, tady prosím druhá půlka. Přichází zpěvák, stoupne si na jednu půlku, odspívá písničku, my se ho natočíme, potom přejde na druhou půlku, zaspívá tutéž písničku, znovu si ho natočíme, no pak to dáme dohromady, no, a z jednoho zpěváka máme zpěváky dva, no? To snad není pravda. Ne, celý vtip je v tom, že nesmí překročit tuto pomyslnou čáru. Je to jasný? Tak znova. Já... Upřímně řečeno, já nejsem to pochopil, to taky trvalo chviličku, takže... Chlapci, znova. Tak já jsem zpěvák, jo? Jako... No ne, jako zpěvák, že jo? Přicházím na jednu stranu jeviště, na rozpůlené, pomyslně rozpůlené jeviště, zaspívám písničku, jsem natočen, ano? To znamená, že tady jsem, ale tady nejsem. Je to jasné, ano? No tak, tak, no tak znova, no tak, přijde na jeviště zpěvák, jo? Takže nejdřív, tady jsem, tady teprve budu, ale tady nejsem, jo? Ale tady teprve budu. A zase, tady jsem a tady teprve budu, jo? A hop, tady má, zpívám slavný zpěvák a tady jsem, ale tady teprve budu, jo? A tady, tady jsem a tady teprve budu, jo? No a pak to dáme dohromady a jednou zpěvák máme jaké. Nebuďte až natvrdlí, prosím vás, je to jasný? Mně to jasný je, ale nechápu to. Já to chápu, ale není mi to jasný. Prosím vás, Dalibore, pojďte sem na chvíličku, ještě buď tak laskav, no. Máme tu Dalibora Jandu, prosím, živého, ano. Tak, přijde sem, stoupne si na jednu půlku, odspívá písničku, my ho natočíme, pak přejde na druhou půlku, my se ho natočíme, no a pak to dáme dohromady, máme dva Jandy, no. Přece jasný, ne? Jo, jo, jo. No jo, jsou tam dva teď, no. Jsou tam dva, opravdu. Vidíte to. A co když přejde přes tu čáru? No, to bych mu neradil, to by zákonitě... No ne, To by zákonitě zmizel z obrazu, no. Zkuste to svádět, no, zkuste to, no. Vy nikam nezmizel, když vám to nefunguje. No jo. No počkejte, jak to je Kaiser tady zase, jak to je tohleto, jak to, že ten pravý Janda nezmizel? No protože ten pravý Janda je vlevo a vpravo je Zeman. Ne, vlastně obráceně, vpravo je Zeman a vlevo je pravý Janda. Nebo jak to je vlastně? No. Podívejte se, Kaiser, dejte se tady do pořádku, jo? To jsou pořád ty vaše volovinky a jak já potom tady před nima vypadám, že jo? Jako blbec. Jako blbec, no. To je pravda. No, a mám pravdu. Ha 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 ha
Já už nebyla tu? Jo, zrovna odběhla. Jo. Jirka, Kajzer vás... jeden... Kajzer jeden korn. V pořádku, já si jenom ověřuji jisté věci. Prosím. Dobrý, dobrý. No, no. Jirka by se vás na něco zeptala. Ne, ty se zeptej, on se chce zeptat. Ne, ano, tak mladenci, jsme lidi, ne? Nám je to trapné. Ano, tak. Co vám je trapný asi? Co dělá váš synek Luďa? Luďa? Jo, to je pašák. Nedávno se oženil. No jo. Srou, prosím. Takové hezké pohledy děvče si vzal. No jo. Teďka by chtěli založit rodinu, jenže kluk neví jak na to, že? Aha, no tak to já vím. Co? Ale on nemá čas poradit, to vítá, že jo. Tak jsem říkal, kup si brožurku, tam ti poradí, že on nerad čte, on je po mně, no. No co já mu budu říkat, tak pak jsem povídal, tak běž do poradny, tam jsou za to placený. No tak Luďa šel. Pane doktor, já jsem Luďa Lábus, mě posílá taťka. Já už vím, helejte, pane Lábus, jestli chcete, abych vám poradil, tak já potřebuji vidět všechno. Podívejte se, mě by zajímalo, když jste se s paní, prosím vás,
To je opravdu vaše manželka? Krasavice. Já mám doma něco podobného. Pane Lábus, mě by zajímalo, když jste se seznámili s paní, jestli jste... to jste si vybral dobrovolně, anebo... Nebo vám to přiděl Národní výbor. Ale to... Nebo jinak, hlite, když přijdete domů s... Nebo s vás to sní... opravdu taky to, a ne... a nebo to máte jenom na reprezentaci. Hlite, já se, paní Lábusová se... Sobec. Hlite, paní Lábusová... Mě by zajímalo, když pan manžel... Hlejte, paní Lábusová, buďte tak hodná, když s vámi mluvím, můžete se laskavě mě aspoň otočit. Nebo koukejte radši, tam to bylo lepší. Hlejte, mě by zajímalo, když přijde manžel domů... Prosím vás, můžete se aspoň trošku usmívat, kdo se má na vás dívat, je něco příšerný. Takže... no, to je hezky. Hlejte, nechte toho, to je. Jsem tak jenom chlap. Hlejte, co si o sobě myslíte vůbec? Takových jako vy jsem měl 1000. No nefňukejte, hlejte, to jsou zbytečné komplexy, co máte. To, jak vypadáte, to je vaše vina, víte? Proč na sebe trošku nedbáte, jak to vypadáte? Proč si každý den ráno nějaký hezký obličej nenamalujete na tu hubu? Já, nebo když vám to... Když vám nepomůže malování, tak si toho musíte tapetovat. Dejte, já mám jednu známou, ta taky nebyla moc hezká, ona byla tak vošklivá, že vždycky, když k ní měla přijít nějaká návštěva, taky její manžel radši zastlal. A... jí to uráželo, že jednou se namíchla, odešla k lékaři, k plastickému chirurgovi, jestli by se s tím obličejem něco nedalo dělat, že jsem tam něco zkrátit, popošít, narovnat, že, ale ten lékař si ten obličej prohlédl a řekl, že s tím se těžko dá něco dělat, leda, že by začal z gruntu znova na druhé straně hlavy, že, no ale... A jestli chcete já taky trošku fušu do plastické chirurgie, tak bychom se mohli domluvit a... Ne, žádnej obličej na druhou stranu nebude, to bys pak musel chodit pospátku, loupá! Jdeme! Dobrý, jak myslíte na skranu? Další, prosím, další. Je Iveto! Ahoj! Jsi tady? Já jsem tady, mám tady problém. Tak, ahoj! Iveto, pojď! Čím se smějete? Já jdu jenom vodní židle. Thank you.
Naše křídla se nám polámou a na adresu neznámou se půjde ptát, co se může stát i s láskou. Dej mi ruku, dám tě svou, ať zůstanou ty lásky, co nás držej nad vodou. Tenhle refrén, jak se zdá, tu sílu má a nespívám to jenom o nás dvou. Dej mi ruku, dám tě svou, ať zůstanou ty lásky, co nás držej nad vodou. Tenhle refrén, jak se zdá, tu sílu má a nespívám to jenom o nás dvou, o nás dvou. No a teď tu máme něco pro milovníky operního zpěvu a koloratury. Zpívá Lucie Bílá. Wolten, hüt me flattern, hüt blätzt, men nasa friert und vor aus der Frohlich natterma. Gattet die Sonne unter, rot mit Gold, so muss das sein. Sich auf die Straße ratmert, fällt mir meid, wenn kommt er eid, bylo to báječné. Přijměte prosím pár těchto prostých kvítků jako důkaz mého obdivu k vám. Byla jste opravdu božská. Děkuji. Ano. Nemyslete, já tomu rozumím, to je jako zas... Ten jo. Jsou umělí. No, ty jsou umělí, aspoň to dlouho vydrží, ano. No a co váš původní repertoár? Kam se poděly vaše neposlušné tenisky? Ty už jsem dávno přenechala mladší. Aha, tak tedy neposlušné tenisky.
mě nebaví, tam, kde je raději nepůjdu. Vím, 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 že se zpátky držet mám. Já mám, že to neposlušné tenisky. Neposlušné tenisky já mám. Koupil mi je k svátku můj kluk sám. Jdou, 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 jenom tam, kde je teď on. Vždycky zhatí každý jiný plán. Neposlušné tenisky já mám. Šli by za ním třeba světala. Dá, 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 jenom k němu běžet touží. Neposlušné tenisky já mám. Dobrá báječná, jako vždycky, co? Která tam měla tenis. No, no. Už jsem se vás dávno chtěl zeptat, co dělá váš bratr. Jo. Myslíte to Níka? No to je vášnivý sadář. No má chalupu hnedka vedle bratra Oldřicha. Ty si neřeknou křivý slovo. To není jako tady. A? Nejvyšší čas. No, je to na spadnutí. Červené jablčko, to si pochutná. Koukám, sousede. No? Co s tím forichtungem? Ale chytám lelky. Aha. Žádný nelítaj. Ale hlásil, že budou. Jo? A co vy s tím košem? Chytám vodu. Teď neprší. Ale bude. Jo? Jo. Tak já jdu. Já taky, naschle. Tak jdete, jo? Jo, já běžím. Tak naschle. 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 Ale vlastně... Co pak? Já se chvilinku zdržím. Jo? Tak jo. Já se teda taky zdržím, jestli už tam nemám tu vodu. No jo. Jděte s tím forichtungem. No, jen tak, jako se říká. Já mám čas, že jo? Já ho mám ještě víc. Jo? No, jo. Já ještě víc. Pozor, hlášení. Upozorňujeme místní občany, že dnes ve 20 hodin je v našem kulturáku vystoupení populárního zpěváka Jirky Korna. Děkujeme předem za projevenou návštěvu. Sousede, no? Jdete? Já bych šel. Já bych šel taky, ale když půjdete vy... Já jdu. Vy jdete? Jo. Tak já jdu teda taky. Já jdu taky. Sousede, ale. Jo. Jdete, jo? No ještě. Moment, já vás vidím. Já taky. Vás tady je mezera, tady druhá. Já tady mám čtyři. Já mám tady mezeru. Já taky. Vidím na vás. Já taky. Jo, takže jdete. Jo, pojďte. Já jdu. Pojďte.
Pane kameraman, pojďte sem. Pojďte sem s tou kamerou. No. Dobrýš, tak. Tak co, Toníku, díval ses? Jak si to líbilo, Tondo? Tondo, no. Co? Je, vy jste tam taky? Ale ne. No vy sedíte vedle Tondy, prosím, no jistě to jste vy. No to je neuvěřitelná podoba, no podívejte se pořádně, vidíte se? Ale vy jste tam i tady. Ale teď jsem přece tady, ne? Ne, vy jste i tam, protože sám se na sebe díváte, je to zcela logický, protože v momentě, kdy se na sebe díváte, tak jo. Musíte být tady. Jo. A teď, když sám sebe vidíte, tak musíte být taky tam. Taky kdo by se na vás díval, než jenom vy, že jo? No jo, tak to jo. Vlastně, jo? No jo, teď jo, no, vlastně no, máte pravdu. No, no. No jo. To je, víte, ale celá všechno musím stěnout za pár šupů. Vidíte to, no? Vážení přátelé, a v následujícím či... Co je zas tohleto? Co je toto? Co je toto? To je normální pěkná divačka. Jo, jo, to je pěkná divačka, normální no, pěkná. No. A tady to vedle to taky, jo? Pěkná normální jo? Divačka. To je normální, jo? A to je normální tady? Ano, taky jo? Platící to divačka. To je normální člověk, jo? Ano, to je neplatící, ale taky jo? Normální, to je normální. Tak to platí, co? Já už nevím, co platí, co neplatí teďka. Tak počkejte, tak to je normální? Tak tady ty dva jsou normální člověk, jo? Jo, to je normální člověk, no, to je hezký. Jeden člověk. Jo, tak jeden člověk. Tak jestli tady ty dva jsou normální člověk, tak já si obřít normální prášek. Vem to tady za mě zatím, prosím vás. Vem to tady za něj. Milí diváci, vítáme na pódiu kapelu Hvězd. Kontrabas Robert Balcar. Rudolf Rockl klavír. Bicí Vladimír Žižka. Ferdinand Havlík, klarinet. Trombón Zdeněk Pulec. We'll be right back.
To bylo co? Přijďte se. To šlapalo. To je kapela. Teď už tady chybí akorát Sečmo. Sečmo, musím vám říct, je to neuvěřitelný zážitek vás slyšet. Slyšet, jen vidět, to je hrozný. Hello, ale... Jack. Hello. Už jedeš, už. Ale to je, on je takovej trošku crazy. Oh, crazy. Ovšem, přátelé,
Aby jsme nezapomněli. Masku černošského trumpetisty a zpěváka vytvořil René Stejskal. To je maska? To je maska. To je maska. A kde je pod maskou? No pod ní je přece... Ne, ne, ne. To bude úkol pro vás, televizní diváci. Napište nám, kdo se skrývá pod touto maskou. Ano. Zda to je známý populární zpěvák Karel Černoch. To je taková legrace, to je vymyšlený. Nebo dramaturg a scénárista František Polák. To je dobrý, to je dobrý. A nebo známý trumpetista Václav Týfa. Nebo Jiří Krampol. Svý kouzlíčko mám, co? Řekneme adresu. Ano, Československá... Pro lidí, kteří ještě nepsali, když bych se divil. No. Československá televize, 3 1 50, Praha 1, Jindřišská 16, pořád. Možná, že přijde i kouzelník. Pište, ostatně, jak jste na to zvyklí. A teď už jdeme do finále. A teď už jdeme do finále. A teď už jdeme do finále. Ano, pane režisére, ano, pane režisére, ano, pane režisére. No, co čumíte, no? To je normálně režisér. Akorát je tu 3x, no. Tak už jdeme do finále a poslední tóny zní. To všechno se chystá spousty dní. A na jednou všem pátantů se zpívá. Až tmán nastane v sále a bude tu loučení. Ať nejedem domů zkroušení, a lepší náhra, ať po nás tu zbývá. Nejlepší písničky zpívali dnes, jen umělci známí s hlasem i bez. A ženy jak se, se líbili všem. A kde jste se chvíli smáli, tak tady jste kousek chváli. Už jdeme do finále a za všechno vážný tím, za střílem a možná i kouzelník. Kdo tu byl jednou, příště se vrátí s naší partou. Známý s hlasem i bez. A ženy jak se líbili všem. A když jste se chvíli smáli, tak tady jste kousek chváli i nám. Tak my už jdeme do finále a za všechno vážně tím. Za střílem a možná i kouzelní. Kdo tu byl jednou, příště se vrátí s naší partou. Možná